V návaznosti na studium pohybu tělesa po vodorovné podložce se nyní podívejme na pohyb tělesa po nakloněné rovině. Uvažujeme tedy těleso pořád při translačním pohybu nebo těleso ve formě hmotného bodu, které se vyskytuje na takovéto nakloněné rovině s úhlem alfa jako úhlem sklonu. Jestliže uvážíme síly, které působí na takovéto těleso při jeho pohybu směrem vzhůru, takže tohle je směr pohybu, tak ty síly jsou následující, už je známe. Takže je to především v svisle dolů působící síla tíhová, dále je to kolmá reakce podložky, uvažujeme sílu tažnou ve směru nakloněné roviny a mezi tělesem a podložkou působí síla tření. Víme, že působiště těchto sil bychom mohli posunout do jednoho bodu, a to jest do těžiště, aniž by se změnil charakter pohybu. Máme-li studovat tento pohyb, tak samozřejmě provedeme to, co už víme, to jest napíšeme Newtonův pohybový zákon, který říká, že výslednice všech sil, které působí na tělesu o hmotnosti m, udělají zrychlení. Čili to píšeme, že ft třeba plus fg, všechno vektorově plus n plus f se rovná m krát a. No a další postup je už známý. Musíme provést to, že rozložíme tento zápis vektorový do směru pohybu, to znamená zase ve směru pohybu si zvolíme osu x a do směru, který je kolmý na osu x, to je do směru si y. Rozložme tyto síly, takže píšeme. Všimněme si, že máme-li určit xovou složku této tíhové síly, tak musíme vlastně tuto tíhovou sílu na té nakloněné rovině rozložit do síly, která je kolmá k nakloněné rovině a která je rovnoběžná s nakloněnou rovinou. Musíme tedy provést rozklad té tíhové síly na dvě složky. Jedna složka, druhá složka, takže nám tyto složky tvoří dohromady rovnoběžník. A jestliže chceme napsat pro osu x příslušný pohybový zákon, tak samozřejmě musíme uvažovat tuto složku té tíhové síly. Osa x je orientovaná ve směru pohybu, takže tato síla působí tedy proti pohybu, to znamená příslušná složka bude označena záporným znaménkem. No a využijeme toho, že víme, že úhly jejich ramena jsou na sebe kolmá, jsou stejné. To znamená, že tento úhel alfa se nám objevuje v tom rovnoběžníku zde. To je úhel alfa. Je jasné tedy, že ta složka té tíhové síly, která je rovnoběžná s nakloněnou rovinou, bude záporná a je to minus mg, to je velikost, krát sinus alfa. No a pokračujeme dál. Máme tady složku síly ft, takže ji napíšeme jako minus ft, protože je zase ta síla orientovaná proti zvolenému směru osy x. No a zbývá nám tam síla f, takže jsme se dostali k zápisu následujícímu, že se tyto složky ve výslednici rovnají m krát a x. No a analogicky napíšeme pro osu y, takže pro osu y píšeme totéž, to znamená, uvědomíme si, že ve směru osy y tam máme sílu n, její složka se rovná velikosti té síly, síla je ve směru osy y, takže složka síly je rovna n a je kladná. A pak se podíváme ještě na složku síly tíhové, která je kolmá k nakloněné rovině. Tato síla působí proti zvolenému směru osy y, takže to bude minus. No a samozřejmě víme, že to bude mg krát kosinus alfa. A pokračujeme dál, a to se rovná m krát a y formálně, ale předpokládáme pohyb pouze ve směru osy x, takže se to rovná nule. Co zjistíme už přímo z této rovnice pro y-nové složky, to je to, že n, což je velikost kolmé reakce podložky nebo takzvané normálové síly, se rovná mg krát kosinus alfa. Vidíme, že
U vodorovné podložky, když jsme měli pohyb po vodorovné podložce, tak jsme měli tuto sílu rovnu m krát g. Takže teď máme mg krát kosinus alfa. Ft potom, velikost té síly tření, je koeficient tření krát n, což je f krát mg krát kosinus alfa. No a můžeme se vrátit k zápisu pohybového zákona pro osu x a píšeme, že minus mg krát sinus alfa minus ft, ale ft máme f krát mg krát kosinus alfa plus f, což je velikost tažné síly, se rovná m krát ax, kde ax je jediná nenulová složka zrychlení. Samozřejmě další řešení by bylo takové, že bychom vypočetli ax. Další krok by bylo, takže ax to víme, vx bychom získali jako integrál z ax dt, no a hodnotu pohybové funkce x bychom získali jako integrál z vx dt, s tím, že bychom museli při výpočtu těchto integrálů uvažovat počáteční podmínky pro rychlost a pro polohu. Tak podívejme se, za jakých podmínek by, vrátíme se k obrázku, za jakých podmínek by při působení této tažné síly a při uvážení dalších sil bychom dokázali posouvat to těleso ve směru nakloněné roviny konstantní rychlostí. No to bude zřejmě tehdy, když by zrychlení ax se rovnalo nule. No a z toho, co tady vidíme, by bylo tehdy toto zrychlení nulové, když by tažná síla překonala účinek síly tření a té složky tíhové síly do směru nakloněné roviny. Takže pak by platilo, že jsme schopni táhnout těleso rovnoměrně vzhůru po nakloněné rovině. Může se nám stát při studiu tělesa na nakloněné rovině, že budeme mít jinou úlohu, kterou si ujasníme na následujícím řešení. Představme si, že máme těleso na nakloněné rovině a toto těleso na nakloněné rovině s úhlem alfa má na počátku počáteční rychlost ve směru nakloněné roviny a tuto počáteční rychlost označíme jako V0. Takže máme těleso, které se pohybuje z hůru po nakloněné rovině a naším úkolem je třeba zjistit, až do jaké vzdálenosti to těleso vystoupá. To znamená, tuto vzdálenost označíme třeba jako L. To znamená, hledáme vzdálenost, do které nám těleso vystoupá po nakloněné rovině, jestliže na počátku mělo rychlost V0 ve směru nakloněné roviny. No jak se to řeší? Řeší se to podobně, tak jak jsme si to ukázali. Rozdíl je v tom, že teď neuvažujeme žádnou tažnou sílu. Zase nakreslíme si působící síly, to znamená tíhová síla, normálová síla, jako kolmá reakce podložky. No a směr pohybu je takovýto, to znamená toto je osa x. Tak ve směru pohybu máme tedy orientovanou osu x a proti pohybu působí mezi podložkou a tělesem síla ft. Tak, a jakým způsobem se dostaneme k té vzdálenosti L, to znamená, kam až vystoupí těleso po té nakloněné rovině. No, jestliže má těleso vystoupit do vzdálenosti L, tak je jasné, že v tom místě ve vzdálenosti L bude jeho rychlost nulová. To znamená, naše kroky by měly vést k tomu, jak dlouho to bude trvat tomu tělesu, až dosáhne nulové rychlosti, jestliže na začátku byla rychlost V0. To znamená, musíme se podívat na závislost rychlosti tělesa na čase. Jak se nám to podaří? No samozřejmě řešení pohybového zákona, to znamená, napíšeme pohybový zákon zase obvykle ve vektorové podobě, tentokrát tady nemáme sílu tažnou, ale máme tady tři síly, to se musí rovnat m krát a. No a rozepíšeme do osy x a do osy y, to už víme. To znamená, musíme provést rozklad té tíhové síly do dvou složek. Tak a pro osu x tedy píšeme
Pro osu x píšeme, tady ještě nakreslím to rozložení té tíhové síly, takto. Takže tato složka, která je orientovaná proti pohybu, s uvažováním úhlu sklon nakloněné roviny zde, se rovná tedy mg krát sinus alfa. Mg krát sinus alfa je to proti pohybu, takže minus ft, protože tato síla také působí proti pohybu, a to se rovná formálně m krát ax. Takže to máme složky ve směru osy x a podívejme se na osu y, která je orientovaná zase takto. A tady píšeme, že n minus, tato složka té tíhové síly je mg krát kosinus alfa, takže minus mg krát kosinus alfa se rovná, pohyb ve směru osy y neuvažujeme, takže se to rovná nule. A odtud nám už vychází to, co víme, že kolmá reakce podložky nebo normálová síla je tato a ft, síla tření, má velikost f, koeficient tření, krát n, to znamená f krát mg krát kosinus alfa. No a vrátíme se k té rovnici, kterou jsme napsali pro osu x a píšeme, že minus mg krát sinus alfa minus f krát mg krát kosinus alfa se rovná m krát ax. Takže tu máme napsanou tuto rovnici. Co z této rovnice můžeme zjistit, že ax se rovná, podělíme hmotností, vytkneme g, takže to bude minus g a v závorce nám zůstává sinus alfa plus f krát kosinus alfa. Co tedy zjišťujeme, že při tomto pohybu po nakloněné rovině s počáteční rychlostí V0 vlastně jdeme proti účinku sil tření a složky tíhové síly, to znamená, tyto síly jsou konstantní, jedná se nám o rovnoměrně zpomalený pohyb, kdy složka zrychlení je tedy záporná. Jak se dostaneme tedy k závislosti rychlosti? No my víme, že ax je dvx podle dt, takže řešíme rychlost obvyklým způsobem, že vx rovná se integrál, takže tady máme integrál, který povede k hodnotě minus g krát t krát sinus alfa plus f krát kosinus alfa. A víme plus počáteční rychlost, protože to souvisí s hodnotou integrační konstanty, na kterou nesmíme zapomenout. Takže jsme odvodili opravdu, že ta rychlost vx se nám z počáteční hodnoty rychlosti s časem snižuje. No a my bychom chtěli znát pohybovou funkci x, takže už víme, že x zase, protože platí, že vx je dx podle dt, z kinematiky známe, tak odtud tedy nám vychází, že x bude dáno integrací z vx, takže po integraci dostaneme, že to je minus 1 polovina gt na druhou, protože integrál z té dt je t na druhou lomeno 2, krát sinus alfa plus f krát kosinus alfa plus v0t plus nějaké x0 a x0 by byla počáteční souřadnice tělesa ve směru osy x na nakloněné rovině a tu si můžeme zvolit pro jednoduchost, že na počátku to x0 se rovná 0, takže zvolíme, že x0 je 0 a máme tedy informaci o pohybové funkci. My bychom ale chtěli znát speciální hodnotu této funkce, která se rovná vzdálenosti tělesa, které urazí po nakloněné rovině, než se zastaví. Takže to víme, že to bude v čase, kdy tato rychlost se bude rovnat nule. Takže v tom čase, řekneme, že to je čas dosažení té vzdálenosti L, takže můžeme označit třeba TL, to je speciální hodnota času, která nám vychází z rovnice, že rychlost se rovná nule, takže tento čas vidíme, že se bude rovnat V0 lomeno G krát sinus alfa plus f krát kosinus alfa. Takže v tomto čase se nám to těleso zastaví, dosáhne vzdálenosti L. No a tu vzdálenost L získáme tedy tak, že tento čas dosadíme do této rovnice pro x. Potom se to x v čase tom tl stane hledanou hodnotou L.
A píšeme tedy, že to L se rovná minus 1 polovina G, a teď tam napíšeme tedy to TL, to je na druhou, takže tam dáme V0 na druhou, ještě nebudu nic upravovat, lomeno G na druhou krát sinus alfa plus F cosinus alfa, to celé na druhou, to jsme dosadili za to T na druhou. Máme tam ještě výraz sinus alfa plus F krát cosinus alfa, který tady opíšu, to je tento výraz, plus, takže tady protáhneme ten lomkovou čáru, plus, pokračuji na další stránce, nebo na dalším řádku, plus V0T, jak vidíme, takže plus V0, zase bez úpravy V0 lomeno G krát sinus alfa plus F krát cosinus alfa. Cosinus alfa, to jsme dosadili za V0T. To X0 víme, že je 0, to jsme zvolili tuhle počáteční podmínku, takže teď už nás čeká jenom finální úprava tohoto výrazu, takže podívejme se, tenhle ten výraz se nám tady krátí, krátí se nám G, no a dostáváme, že se to tedy rovná V0 na druhou, lomeno G krát sinus alfa plus F krát cosinus alfa. A ještě nám tam zůstává, protože tady tento výraz je V0 na druhou lomeno G krát sinus alfa plus F krát cosinus alfa, a tady je to minus 1 polovina téhož výrazu, takže vidíme, že ten výsledek bude tento výraz podělený dvěma, takže sem přidáme tu dvojku. A tohle je závěr tedy, že těleso dosáhne po nakloněné rovině vzdálenosti L, která je dána tímto vztahem, a získali jsme ho vlastně postupnou integrací pohybového zákona pro těleso na nakloněné rovině.